Zdravím všechny u nového videa, tentokrát se společně podíváme na děsivé záběry z letadla. Což asi není úplně dobrý pro mě, protože já miluju cestování a mám i vytetované letadlo, takže bych se asi na tyhle videa neměla dívat. Každopádně podíváme se na ně, já to nebudu dál zdržovat a jdeme se bát. Dobře, tady to je Hamburg, ok, z Německa. Že to je zachycený, jak přistávalo letadlo. Tak to se bojím, co... Ne, ne. Fuj, takže nějaký strašný jako byl vítr a pane bože. A on znova jako... Asi jo, on znova zlítnul teda. Nebo ne? Jo, asi jo. Ježíš. Cože? Předpokládáte turbulence, předpokládáte nějaký třeba zpoždění a tohleto, ale nepředpokládáte, že během letu praskne část letadla. Jako jak můžete vidět, na co se právě teď díváme, tak jako v průběhu letu prasklo? Jak je tohle sakra možný? Letuška tam jenom do toho kouká. Co tam hledá? Jako kámo, nech to radši bejt takhle, ona to spíš mě přijde víc otevírá tu díru tam, než aby jako tomu nějak pomáhala. Nech to radši bejt, jako ona, co tam hledáš, fakt jako poklad, nebo jako, nech to bejt, prosím. Jako asi se dívá, jak je to špatný, ale stejně, jako mi to přijde. Jo, i na druhé straně prej? To si děláš srandu. Ten pilot se rozhodl prostě, že jako budou pokračovat do Dallasu, ten tlak, že tam byl v pohodě. Zároveň já nevím, co bych udělal, jako ono je vždycky těžký se rozhodnout, jo, jestli byli už třeba jako kousek od toho Dallasu, tak asi to doletět. Jo, tak jo. Takže vlastně nakonec dobře teda. Předtím něco říkal, že teda poletí dál do Dallasu a teď najednou, že jako ne, že když se na to šel podívat, tak jako vlastně nouzově přistáli, tak aspoň, že to, že jo. A jako jak tomu předcházet, že jo, to by měl mít nějaký protokol a prostě kontrolovat snad všechno, jako před tím vzlítnutím. Takový ty krátký lety a to, tak většinou jako oni v Americe, co jsem tak zažila, když letíte z jednoho města do druhého, tak je to vlastně tak, že ono přiletí, lidi vystoupí, asi to tam trošku pouklidí a zase nastoupí další lidi a zase letí pryč. A já si myslím, že je to i s takovýma těma nízkonákladovýma, takže ani moc jako to asi nemají čas kontrolovat, ale jako myslím si, že by tam ten čas si měli udělat a fakt jako klidně ať vzlítne díl, ale prostě všechno zkontrolovat, že jo. Mám teď další video a tohle je z TikToku, kde někdo napsal, to bylo nejstrašidelnější letadlo, kterým jsem kdy letěl. Ne, okej. Okay. Oni něco i říká, ten pilot, ale nerozumím moc tomu, ale to jsou teda jako hrozný turbulence. Že prej tady tenhle nějaký pracovník asi kontroloval letadlo v noci a že našel něco nebo viděl něco jako fakt děsivýho. Co by to mohlo jako bejt vůbec, jo? Proč by vůbec kontroloval prázdný letadlo v noci? To mi je to trošku taky divný, ale nevím, třeba se to dělá, třeba je to normální postup nějaký. Ale tohle to nechápu teda. OK, počkat, ale ono to zmizelo. OK, dobře. Dál. Ježiš, to vypadá jak mozkomor normálně. Říká jako, co to je, že to neví a prostě teď... To je mozkomor z Harryho Pottera, normálně jsme objevili. Co, jak, jako dej, prostě, to nemůže být nic jiného. Nemám jiný vysvětlení pro to lidi, je to prostě mozkomor z Harryho Pottera. O ne, to jsou fakt hrozný videa, tohleto. Ježišmarja, doufám, že je to přežijou, prosím, buďte v pohodě. Prosím. Taková bouřka? Fuj, OK. To snad ne, mám z toho úplně husí kůži lidi. To je strašný. Doufám, že to ty lidi přežili, ale snad jo, když je to veřejný to video. Když ho někdo musel zveřejnit, že jo.
Že by už... To si děláš, no ale tím pádem přežili, že jo? Jo, to je určitě jenom, ale... Wow, OK. No tak to je hrozný, lidi. Ono to bylo, cože? Já nevím proč, já jsem si myslela, že už je to třeba starý video. A tohle to je z roku 2022, z října 22. Ale díky bohu prej nikdo nebyl zraněný, jenom to letadlo takhle jako se zničilo, ale... Ty vado, fuj, tak to je hrozný. Jože musel nouzově přistát. A tady ten to natočil. Nevíme, co se děje, ale že jim řekli, že prostě nouzově přistanou. Jo, a že vlastně on to všechno natočil, celý ten proces, co jako mají udělat a tak. To je hrozný. To vždycky, když než jako člověk zlítá a všechno vám to jako ukazují, co máte dělat a tak, tak když to vidím, že to ty lidi jako vyloženě vyndávají a to je hrozný. Pane bože. To je strašný. Že jim řekli, že vlastně si musí sundat boty a nechat tam veškeré svoje věci. No prostě vlastně, co to tak všechno říkají. Na začátku, že mají mít ty vesty a vlastně jít k těm východům nejbližším a tak. Co vám říkají předtím, než jako letíte letadlem? A co teda se stalo? O, dobře. Prej bezpečně přistáli, díky bohu. Aha. Tak to bych strašně jako se bála. Nějak nakonec teda, že jako přesunuli k dalšímu letadlu, kdy vlastně potom doletěli do LA, pak asi taky bezpečně, ale já bych jako měla z toho asi takovej strach už z toho dalšího letadla, že nevím, jestli bych jako vůbec s ním chtěla letět a možná bych chtěla zůstat spíš na tom místě, i když zase na druhou stranu, jak by se potom odtamtud dostali. No, je to těžký, ale takhle po tom letom znova nastoupit na letadlo, chvíli potom, co se to stalo, to je jako... Ježiš, to je hrozný, lidi. Tohle, já teď nevím, jestli jako, co se tam přesně děje, jestli mají turbulence, nebo jako... Ale tohle nevypadá úplně dobře. Encountered severe turbulence, jo. Which was caught on camera by passengers. The turbulence was so severe that the flight was diverted to Tokyo. Takže prej fakt měli nějaký strašně velký turbulence a že to bylo tak špatný, že se museli jako vrátit na zpátek. Já jsem jenom chtěla říct, já jsem jednou viděla nějaký TikTok. Jedna holčina vysvětlovala, že se nemusíte bát turbulencí, ale tohleto je celkem jako jako by nevím teď úplně, jo. Abych vám to řekla, abych vás třeba uklidnila, tak říkala, že až si představíte, že to letadlo je najednou jako v žele, protože působí na vás tlak ze zhora a ze zdola. Takže vlastně, když jako dáte něco do žele, ona to i ukázala nějakou věc, a takhle s ní třesete, tak prostě nespane, nikam se nepohne. Vlastně zůstane jako ve stejný té rovině, nebo jak bych to řekla. Jdeme dál, no. O ne. Jsou nějaký bouři, ne, to by ani neměli vůbec jako letět. To si děláš srandu. Něco říká, že to byl jako strašný hurikán, ale jako takovýhle, co děláš takovýhle situace? Píš si myslím, že by to dávno měli předpokládat, než vůbec vzlítnou. Nevím, třeba to fakt nečekali, ale... To je hrozný. Okay. Ale proč to někdo natáčí vůbec? Oni říkají vlastně po nějaký letušce, že tam skolabovala, asi prostě jak na ní ty lidi jako tlačili, a že jako z toho tam nějak asi omdlela nebo složila se z toho. Asi jako, že někdo, že zavolali teda ty pasažéři policii nejspíš, ale teď to nechápu, tady je napsaný. Jako teď nechápu moc, jo, jakože teď jsem nějak nepochopila tu situaci, ale...
Aha, říká právě, že tohle se jí nestalo od 9-11, což jako je si myslí dvojčata, a že jako tohle to už jako, že se s tím nechce zatěžovat nebo nic takového. Ježíši, co? Že někdo zavolejte 911, což znamená policie, že jo? Ochranku, protože... Že jinak zavolejte pasažéry ještě předtím, než zlítnou. Já jsem to předtím nepochopila, on právě říkal nějak, že jako zavolali 911 a já jsem si říkala, co, jako teď už, já jsem si myslela, že už jako dávno letěli, ale tím pádem oni neletěli, předtím než vzlítli, tak prostě se takhle složila a začala tohleto říkat, teda zavolali asi 911 jako policii. Okej. Jo, že... Okej, tím pádem asi pravděpodobně, že tam byl nějak strašný jako vítr a už to asi nezvládaj. A teď jakože potřebují najít nějaký jako místo, kde přistanou. A všichni spolíhali na kapitána, prej. Jo, je to v pohodě, říkej. Každopádně dneska zdravím Bebe za to, že má zaplý mé notifikace, moc si za to děkuju. A pokud chceš, že ty, abych tě příštím videu pozdravila, tak se hoď u mě odběr a zvoneček a napiš do komentáře hotovo. A třeba příště pozdravím právě tebe. Poslouchejte všichni. Takhle to řekne, říká, naše přežití závisí na tom, jak budete spolupracovat. Fuj tohle slyšet. Že tam něco jako... Aha. Že tam něco asi chybilo v tom letadle, já teď fakt jako nevím, nerozuměla jsem tomu moc. A že kvůli tomu jako se takhle hejbali. Teda nakonec jsou safe všichni nebo ne, ale doufám v to. Okay, jdeme dál. Počkej, co? On jim něco říká, že jako chybí v tom letadle, nebo na tom letadle, nebo nevím, jako nerozumím tomu. Poletí teda, nebo ne? Jakože neměli by jako vzlítnout vůbec, cože, co to je tohleto? Aha. Takže vysvětloval potom dopodrobna, jak se tohle stalo a jak to prostě, proč to takhle jako trvá. Jim tam něco chybělo, fakt jakože několik asi součástek v tom nebo něco v tom smyslu a... Alternativu? Oni použili nějakou alternativu, prej? Alternativní panely, že použili kvůli tomu. Jak? Tohle nechceš slyšet, jako. Že prej, jak jako čekali, takže dostali nějaký jako jiný letadlo, ale že i tak náhradní letadlo mělo vlastně nějakou takovouhle poruchu. Jako v podstatě on jim vysvětluje pořád to samý, mi přijde. Já už jsem celkem do toho zamotaná, nevím jak vy. Pořád říká o těch mechanických problémech a že samozřejmě takhle není to safe, bezpečný, aby s ním jako zlítli nebo tak, ale jako jestli zlítli nebo ne, nevím. To video vlastně tam skončilo ještě předtím, než ten kapitán řekl, jaký teda to letadlo si vyberou? Proč byste si ho vybírali? Já bych jako se vykašlala na obou. Radši jdu pryč od tamtuť. Já bych radši přišla o ty peníze, o ty letenky, všechno, ale jako nebudu riskovat svůj život, to fakt jako ne, sorry. Nevím, jestli teda ty lidi měli tu možnost odejít, ale abych se nedala, abych asi prostě šla. Každopádně já děkuju, že jste se dívali a budu se nás těšit zase příště.